get some tequila. Takže bazar lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám informačku ohledně srazu, který teďkom bude. A bude to sraz v realitě a jsem neskutečně nadšená, protože dva srazy jsem už dělala i minulý rok a bylo to něco neskutečně úžasného vás vidět. Dobře, sice jsme to neměli vymyšlený zas tak dobře, ale bylo hezký vás vidět. A tak jsem se rozhodla, že udělám teda ještě jeden a neskutečně se těším. S tím, že to udělám jinak, že nepůjdeme k Paládiu. Minule jsme byli u toho Paládia, kde jsme řešili, kam si máme sednout a moc lidí prostě, bylo to strašně šílený. Tak nás teda napadlo, že bychom mohli vybrat nějaký park, rezervaci, kam si prostě sedneme a dáme to na stylu pikniku, vezmeme si deky, prostě se posadíme a budeme si v klidu povídat. Pro mě to zní hezky, zní to mnohem líp než prostě to Paládium. A to by bylo nějak tak na začátek všechno a teď nějaký informace. Ještě předtím, než řeknu teda ty informace, jak vám řeknu, kdo tam bude. Budu tam teda já, bude tam N, doufám, že Zuzka, Sára a Britney Swiftbow, tak tady ty dvě, Sára a Britney, tak ty dorazí jenom možná. Ale doufám, že jim to vyjde. PS, Britney se stydí, tak ji musíte překecat. A chtěla bych teda ještě poprosit holky, který teda natáčejí a jsou řekněme slavnější na naší SSO scéně, tak bych byla ráda, kdybyste mi napsali dolů do komentářů, pardon, že přijdete, abyste informovali jak mě, tak i fanoušky a budu ráda za každého, kdo tam chce dorazit. Tak a teď ty informace. Hlavní věc teda, že to bude zase v Praze, protože Praha je prostě pro mě nejlepší místo, kde to můžu udělat, je to mnohem lepší, než kdybych to udělala na Kladně. Bohužel nikde jinde to udělat nemůžu, tak prosím, buďte hodný v komentářích a někdy možná udělám sraz, až prostě budu něco starší, někdy dál, tak teď se prostě na to necítím jednoduše, takže děkuji za pochopení. A bude to teda v Praze a přesněji půjdeme do přírodní rezervace Divoká Šárka. Je to teda v sobotu, 30.7. Je to sobota, to jsem říkala, a čas bude teda v 1 hodinu, plus teda nevím, dokdy to bude, protože minulý srazy trvaly 4 až 5 hodin, takže nevím, nejsem si fakt jistá, ale pokud někdo bude potřebovat třeba odejít dřív, nebo tak něco, tak není problém toho daného člověka doprovodit zpátky prostě někam, kam potřebuje, prostě k metru třeba, tak není problém. No a jelikož ta rezervace je neskutečně rozlehlá, je prostě veliká, tak jsem to vymyslela tak, že sraz bude na Velslovinském nádraží, což je autobusový nádraží. To znamená, že je tam docela dost dobrá doprava. Je tam doprava jak metrem, tak vlakem a i autobusem. Takže si myslím, že to je takový dobrý místo. Nicméně nejhorší je, že je to tam takový hrozně... Prostě taky je tam spoustu lidí, takže úplně tam nemůžu dávat zase tak moc velký čas, aby jsme počkali vlastně jakoby v fuzovkách na opozdělce. Takže ten sraz tam začne v 1 a budeme tam čekat do 13.20 s tím, že to je pro lidi, kteří se třeba opozdějí nebo jim jede špatně doprava. Ale pokud tam jedete s nějakou kamarádkou, tak by bylo dobré, kdybyste si vyměnili čísla a dali když tak vědět, že máme na vás počkat. A teď bych chtěla poprosit pro lidi, kterou budou mít tu možnost, vzít prostě sebou deku, protože já nevím, kolik nás tam bude, nicméně já beru deku, ale nevím, kolik nás tam bude a jedna deka nám opravdu nestačí. Takže pokud by byl někdo tak hodnej a má tu možnost vzít prostě na piknik deku, tak bych byla moc ráda, kdybyste ji opravdu vzali a byla bych vám moc vděčná. A jelikož je to piknik, tak opět, kdo má tu možnost, tak bych byla moc ráda, kdybyste sebou něco vzali. Já například třeba budu dělat asi cupcakey nebo něco na tenhle styl. Prostě něco přinesu, takže když někdo bude mít tu možnost, samozřejmě nikoho nenutím, zdůrazňuju, nikoho nedutím. Nenutím. A byla bych teda moc ráda, kdybyste něco přinesli, je to úplně jedno. Já přemýšlím nad tím, že bych teoreticky koupila i ovoce, například jahody, nebo tak něco. To zase je docela fajn. Takže tak, nebo pokud chcete ukázat svůj nějaký úžasný recept a vychlubit se trošičku, tak prostě přineste, byla bych moc ráda. PS, ten kdo mi koupí jahodový bubble tea s borůvkovýma kuličkama, tak toho budu milovat. Ne, dělám si sandu. Tak a teď vám Natka nakreslí obrázek, kde přesně se na Veleslovinském nádraží sejdeme.
Tak, a jelikož je Google naprosto nespolehlivý a nemá ještě aktualizovaný mapy, kde by bylo Veleslínské nádraží, tak vám ho Natka nakreslí. Takže tohle je hlavní silnice, ok. Tady je nějaká silnice, která vede úplně někam dopryč, jo, dobře, nevadí. No a tady, to je to autobusový nádraží, oh, nekecej, Natko. A tudy, tak takhle tady přijíždějí, přesně takhle, tak tady přijíždějí autobusy. A tady zase odjíždějí, ok, tohle to je metro. Metro. To je východ a tohle je vchod, jakoby do metra. Nebo aspoň tak to tam je, když lidi to na to většinou kašlou, takže je úplně jedno, kudy vylezete, ale budeme to označovat takhle. Takže to jsou vchody. A tady je teda, kudy autobus jezdí a tady je takhle zábradlí a pár takových lampiček, jo. Takže tady takhle, tady jak bude ta lampa, tak přesně tady, jinou barvu, tak přesně tady takhle budeme čekat, ok? Tady takhle, ty Natko. Ty to krásně kreslíš, já vím. Tady je ten autobus přesně, tady je taky takhle odjíždí autobus, jo. Tady je metro, tady jsou autobusy. Sem přijíždějí autobusy, sem odjíždějí a tady vzadu takhle nahoře tak je vlakový nádraží, to už nemůžu nakreslit, jo. Ale přesně tady takhle budeme, přesně tady, jo. To je úplně wow. OK, a teď to vysvětlím jako pro normálního člověka. Dobře, tak tady vidíte tu fotku a to je teda Veleslavínský nádraží. Jak jsem říkala, tak tudy takhle přijíždějí ty autobusy, tamhle je ta hlavní silnice. A tady je teda metro, tady je taky metro, tady teda odjíždějí ty autobusy, tady přijíždějí. No tak my budeme čekat tady takhle u téhle lampy, ano, no, tady takhle. Tak tam budeme čekat. Jo, Natko, mohla jsi to vysvětlit během dvou vět, ale nevadí. Tak a to by teda pro lidi, kteří se umějí pohybovat v Praze, znají metro, tak by to bylo teda všechno a s váma se rozloučím a pro ty, co třeba v Praze nikde nebyli a neumějí se pohybovat v metru, tak pokračujte ve sledování. Tak, tady vidíte plánek pražského metra. Jsou teda čtyři linky, jak můžete vidět, A, B, a C a D. A vy potřebujete sem takhle potřebujete. A tyhle ty, což je Muzeum Florence a Mustek, tak to jsou přestupní linky, pomocí se dostanete prostě na jinou linku, takže kdybyste byli na lince C a potřebujete na Bčko, tak přestoupíte na Florenci a nebo na muzeum. Jo, takže tohle to si buď vyfoťte, nebo zkuste najít na Google. Pro informaci jinak určitě je dobrý si zapnout Google mapy a prohlídnout si to na Google mapách, je krásně vidět, kde je jaký metro a tak. Ale například z hlavního nádraží vlakového, tak před tím nádražím, tak je teda muzeum. Odtamtud jede Rachel Pandaborn, takže pokud někdo tam pojede, tak se s ní určitě spojte na Facebooku nebo napište do komentářů, že chcete jít s ní, já ji to vyfotím a ona vám určitě odpoví. A teď se teda vrhneme na další, počkat. Takže, tahle ta cedule, jinak omlouvám se, že je to hrozně malý, ale nenašla jsem lepší fotku. Tak, tahle ta cedule bývá prostě v metru, to tam je. A pomocí této cedule se budete prostě orientovat, jo. Tady je anděl, tohle je teda, bohužel se nenašla ceduly s linkou A, takže se omlouvám, zkuste si to představovat. A tady jste teda na andělu a třeba když z andělu potřebujete na lužiny, což je tady, tak si prostě zkontrolujete, kde je šipička. Tady máte šipičku takhle nalevo, takže půjdete takhle sem na lužiny, to znamená, že půjdete doleva na první kolej. Jo? Pokud teda potřebujete třeba z Andilu a potřebujete na Florence, tak se zase kouknete na šipičku, ta ukazuje doprava, takže budete doprava na kolej číslo 2. Je to úplně jednoduchý a pokud byste se ztratili nebo byste si nevěděli rady, tak prostě požádejte Pražáky, oni jsou na to zvyklí, že se jich na cestu ptají. Takže a ještě taková, no to ani říkat nemusím zase, pardon. A plus tam teda ještě bývá tahleta, která teda ukazuje směr, kterým to jede. A jelikož my potřebujeme linku A, tak potřebujete na nemocnice Motol. Takže budete hledat prostě ceduly směr nemocnice Motol a podle toho budete chodit na ty koleje. Plus jakoby v tom dopravním prostředku, tak je tam vždycky tohleto. Takže kdybyste omylem nastoupili do jiného metra, tak prostě se koukejte na tuhle ceduly. Je to vždycky nad dveřma. A když třeba prostě, já nevím, pojedete teda z toho muzeum, a potřebujete na ten Veleslavín, tak kdyby náhodou řekli prostě, že příští zastávka náměstí Míru, tak se nebojte, vystupte a běžte na druhou stranu toho metra, prostě běžte na tu druhou kolej. Jo, a když prostě pojedete z muzeum a řeknou příští stanice Mustek, což je přestupní, což tam hlásej i, tak se nebojte, to už prostě jedete dobře. Nic víc vám asi prostě neřeknu.
kupte si jízdenku, nebuďte vandalové. Moc ráda vás všechny uvidím, pokud máte nějaký dotaz, tak dolů do popisku, do komentáře a zase někdy ahoj!